Zdravím vás u svého dalšího videa. S touto recenzí jsem bohužel čekal asi rok, a to proto, že se mi až donedávna nepovedlo pořádně stroj vyzkoušet v náročnějším nasazení. Jedná se o AKU kombinované kladivo Parkside Performance PKHAP20Li A1 za 2,5 tisíce korun. Jenom pro informaci, jeho stejně výkonný brácha na 230 V má označení PBH1050C3 aktuálně a stojí 1500 korun. Ale zpět k AKU kladivu. Než budeme pokračovat dále, je potřeba si uvědomit dva druhy příklepu. Pokud to znáte, klidně to přeskočte. Klasický AKU vrtačky a některý na 230 V mají mechanický příklep, například PSBSA, což je jedna z nejběžnějších vrtaček, který se prodávají od Parksidu. Mechanický příklep funguje tak, že máte dvě ozubené kolečka a jejich zuby navzájem předsvakávají a během toho vůči sobě skáčou. To rozvibruje vřeteno a vibrace se přenesou na vrták. Vrtačky s mechanickým příklepem jsem viděl vždycky jenom s běžným třmenovým sklíčidlem se třemi čelistmi, takže podle toho je, řekl bych, poznáte docela bezpečně. Dále máme pneumatický příklep, jehož stroje mají SDS-kový sklíčidla. Pneumatický příklep funguje díky úderu kladívka, který uvedl v pohyb píst. To vše je zjemněno vzduchem, který se periodicky stlačuje a roztahuje, a tak tahle část se většinou docela rozpálí. Každý výrobce a každý model to bude mít trošičku odlišný, ale základní princip ten zůstává furt stejný. Stroje s mechanickým příklepem jsou tedy dobrý pro měkčí materiály, například pro pálenou cihlu. Dají se použít i pro menší vrtání do slabšího betonu. Stroje s mechanickým příklepem oproti bezpříklepovým jsou ale o dost těžší a mají tendence mít větší vůle vřetene. Stroje s pneumatickým příklepem dělíme podle síly úderu. Nejslabší stroje mají jeden joule, například toto 12V kladívko. To je dostatečně silné na vrtání děr i do betonu. Běžně mají stroje 3 až 5 joulů a ty jsou použitelné pro vrtání větších děr do betonu a dají se už i pohodlně použít na sekání. Pak tu máme velká kladiva klidně z 15 jouly, který už mají větší systém SDS Max a tohoto jsou mašiny, se kterými rozmlátíte všechno kolem sebe. A pokud půjdete do kladiva kolem 40 joulů, tak si připravte někoho, kdo vás namasíruje, no teda až potom, co rozbouráte celý sídliště. Osobně mám AKU vrtačky bezpříklepový a když potřebuju, tahám tohleto 3 joulový kladivo. Takže zpátky k němu. Kladivo má hlavičku na SDS, vrtáky a sekáče, takže jak asi tušíte, má pneumatický příklep. Skutečně jeho sídla úderu je 3 joule, které vám poskytne klidně 4700x za minutu. To je dostatečná síla na vrtání do asi 2 cm děr nebo na odsekávání kousku betonu. Hlavička SDS se musí vždycky mazat. Někdy k těm kladivům dostanete třeba tubu vazelíny, ale k tomuhle tomu kladivu například nebyla. Takže jednou za čas napatlám na vrták nebo sekáč molybdenovou vazelínu, strčím ji do sklíčidla a chvilku s tím strojem dělám. Pokud to sklíčidlo mazat nebudete, tak se vám zasekne a vy svůj nástroj už nevytáhnete. To platí u všech SDS strojů, všech značek, takže sklíčidlo mazat. Za sklíčidlem se nachází jeden jediný problém, na který můžete u tohoto kladiva narazit. Madlo. Když ho utahujete, aby se vám nevyklalo, tak vlastně stahujete dolů takovou matku, která vlastně šponuje tuhletu pásovinu, která objímá tělo stroje. Průšvih je v tom, že ten plíšek je z nějaký nočníkový oceli a hned se vyžvejkne. Nám se vyžvejknul po asi 2 měsících a že jsem ho jako fakt nepřetahoval. Takže si stačí koupit někde na Alíku nebo v železářství náhradní madlo na vrtačku, opravdu je to pár korunová záležitost, a buď to z něj vemete jenom ten holej plíšek, anebo ho dáte celý nový. Já jsem dal celý nový, ale rukojeť jsem si nechal původní, protože měla pogumování, tady teda jedno upadlo potom. Myslím, že Parkside by měl rozhodně zainvestovat do silnějšího plechu nebo rovnou do nějakého nerezu a potom by to kladivo bylo opravdu bez jediného problému. Přepínač režimu provozu je zcela běžný. Je potřeba zmáčknout čudlík, aby s ním šlo hnout. To, aby se vám náhodně sám nepřepnul. Máme tu pouhý vrtání, vrtání s příklepem, sekání se sekáčem na volno a sekání s uzamčeným sekáčem. Občas se může stát, že kolečko nepůjde přepnout úplně. Já jsem to teďka 100x zkoušel snad a možná se mi to teďka povede nepřepnout úplně. Opravdu se mi to nepovedlo. Opravdu jsem to nepřepnul úplně.
Takže v tuhle chvíli, co můžete udělat? Tohle je bohužel bolest snad všech kladiv. U každého kladiva se vám může jednu za čas tohleto stát. Stačí vložit baterii. Mít to přepnutý na jeden z režimů. Projet to a pak už to půjde. Přepnout. Jede. A jede. Takže tohoto se vám může stát u všech kladiv všech značek, to se prostě stává, že ty vnitřní mechanismy si nikdy nesednou. Já jsem to teďka před videem, jsem to zkoušel schválně přepínat, dokud to nešlo, abych vám to ukázal. Na můj vkus je to až moc častý, ale tohoto se děje i u těch dražších strojů, i když ne tak moc často, takže prostě výrobní tolerance jsou jenom trochu horší. Každopádně, když vám to nejde přepnout, tak tam dáte baterku, máte to v nějaký krajní stabilní poloze, malinko ho projedete a pak už ho můžete přepínat, jak chcete. V madle máte přepínač pravýho a levýho chodu a spoušť. Dole na motoru, který je bezuhlíkovej, je přepínač omezení otáček motoru. Ten omezí maximální výkon, abyste například mohli dělat citlivější práci. Pro vrtání menších děr nebo odsekávání něčeho křehčího je lepší si opravdu omezit ten výkon. Jinak tu věc celou prostě rozmlátíte. Na bezkartáčovém motoru se nachází i přísvit, který bych ocenil tak 4x silnější. Je tady pouhá 1,5 mm letka, protože tohle to prostě není dostatečný. A že jste si všimli, že mu stíní madlo, no stejně si ho při práci nastavíte lehce bokem. Takže to, že jakoby takový problém není, spíše problém to, že ten přísvit je prostě slabonkej. Bezkartáčový motor se samozřejmě musí taky chladit a jeho otvory se po chvíli práce zanesou prachem, konkrétně tyhle ty nahoře většinou. Po skončení práce je teda na místě stroj profoukat kompresorem, aby se motor líp chladil a stroj vydržel sloužit díl. Osobní zkušenosti. Tohle kladivo občas přitáhnu do práce, protože nikoho nebaví tahat za sebou kabel. Pro zasloužilého umělce Hilti TE14, který máme v práci. Takže když se jede na montáž, kde je potřeba vrtat do zdi, tak tohleto kladivo většinou jede taky. Ale já na něj teda dávám docela bacha. Těch pár 8 až maximálně 14 mm dírek za den je ale úplný nic. A tak jsem musel čekat, než přijde něco velkého, abych tohoto kladivo vlastně vyzkoušel. A taky, že přišlo. Vrhli jsme se na osazování repliky střílny na bunkr, což obnášelo vysekat pryč to, co tam nemá dělat. PKH a PL kladivo si pěkně máklo se sekáčem a vybylo 2-4 Ah baterky a jeho kovová hlavička byla teda pěkně horká. Že se při práci rozpálí je opravdu normální, přeci jenom pořád tam stlačujete vzduch. A když se něco stlačuje, tak to prostě topí. Vrtání nebo odsekávání pro tohoto kladívko opravdu není problém. Pokud potřebujete srazit hranu nebo odsekat 2 cm vrstvu betonu, tohoto kladívko je na to opravdu ideální. Na bourání ho ale ani omylem nepoužívejte, od toho jsou bourací kladiva, které mají diametrálně odlišnou sílu úderu. Hobby versus profi. Musím to říct, protože v komentech se občas rozvášňují lidi, kteří od toho čekají zázraky. Tohleto kladivo se svou cenou řadí mezi hobby stroje. Dokonce i výrobce uvádí v návodu, že je to pro kutily a ne pro podnikatelskou činnost. Popravdě zrovna tohleto kladivo jsem sem tam na stavbách vídal. Tohleto konkrétní kladivo docela snese nasazení, ale ani omylem by z toho neměli přetěžovat nebo se k němu chovat neopatrně. Na profi máte třeba ekvivalent DeWalt, který má přece trochu slabší příklep, protože úplně stejný výkon příklepu jsem nenašel, ale je to srovnatelný stroj. A víte, kolik stojí? Přesně 5x víc. Co myslíte? Dělá tam ta cena nějaký rozdíl? 5x tolik? 2 500? 12 500? Dělá to nějaký rozdíl? Podle mě to docela dělá rozdíl. Parkside totiž nabízí stroje s velmi nízkou cenovkou, přičemž dostanete stroj stejně výkonný jako profi stroj, který byste si museli někde furt nějaký půjčovně půjčovat. Takže máte doma pohotovostní nářadí, které zastane práci stejně výkonně jako profi. A to s jediným omezením. Musíte se k němu chovat jako člověk a zatěžovat ho adekvátně k jeho ceně.
Hodně často vídám Parksidy v rukou mladých OSVČ, nebo jak já říkám, začínajících kapitalistů. Na tom určitě není nic špatného, ono totiž začít podnikat je hrozně náročný na zázemí, na nářadí a pokud to jde přes vás, tak i na materiál. Je teda zcela pochopitelný, že si koupím do začátku Parksidy a dám za ně dohromady třeba 15 litrů. A po čase, až se kšefty ustálí a naučí se objeví nějaký, řekněme, šesticiferný číslo, tak člověk přejde na profi značku, která bude nabízet už vyšší kvalitu, životnost a přesnost. A víte, co je sranda? Tyhle ty začínající kapitalisti si toho nářadí většinou vážejí, protože si na něj sami vydělali. A taky vědějí, že to nářadí jim vydělává, jen pokud ho zbytečně nevyrychtujou. Dám vám další příklad. Kde dělám, tak každý má svoje nářadí. Já a například i kolega, který je přesně o půl dne starší, se o nářadí docela staráme. Pravda, on má na svý vrtačce už docela voleštinou utahovací matici z klíčidla, ale ty stroje jsou pořád v dobrém stavu. A jednou za čas přitáhnu kompresor a profoukávám nářadí. Příklad 2. Jedna místní fabrika, kde se všichni udržbáři dělají o jednu vrtačku hobby značky a jednu vrtačku profi značky. Ta profi vrtačka, která už je starší, tak ta už je doslova off. A že se jedná opravdu o profi stroj. A ta hobby vrtačka, která je stará ani ne tak 2 roky, tak ta je vlastně neskutečně omlácená, je opravdu strašně vylágrovaná, omlácená, obouchaná, neustále špinavá a myslím, že brzo taky doklepe. Z toho plyne ponaučení, když už dávám jakýkoliv nářadí někam na dílnu, tak je nejlepší, aby za něj vždycky byl někdo zodpovědný. Takže u často používaného nářadí vyjde i ekonomicky líp, aby měl každý fachman svůj vercajk, za který zodpovídá. Protože jak něco hodíte mezi dav lidí, tak to roztrhají jak supy. Závěrem tedy řeknu, že pokud potřebujete vrtat a odsekávat menší věci, je toto kladivo pro vás naprosto ideální. Jenom nezapomeňte, že jako všechno nařadí performance má i tohle při práci docela žízeň a je lepší mu dát větší 4 Ah baterky. A s objednáním tohoto kladiva doporučuji rovnou objednat někde i náhradní madlo. A až to Parkside vyřeší, tak ten stroj bude bez jediné chybičky. Já vám teda přeju rychle provrtané díry a přesně odsekaný beton a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím naschledanou.